Dobrý večer všem fanouškům League of Legends, ještě jednou se vám hlásím z komentátorského stanoviště dnešním večerem a celým show matchem od Hitpointu, zasponzorovaného od Logitech G Series. A zprovázím já, Mozilla, a mým spolukomentátorem není nikdo jiný než můj drahý přítel Api. Ahoj, ještě jednou. Taky vás všechny zdravím. Tak, na nás je, abychom tady něco vysvětlili, protože tady máme menší změnu plánu. Tak, kdo se toho ujme? Tak já se to klidně vem. Tak, Api, pojď. Vytáhl jsem si kratší párátku. Situace změní pro diváky se mění v tom, že další zápas, který se bude teď vysílat, bude poslední. Bude se hrát nakonec systémem BO3, protože přece jenom tyto dva zápasy nám zabraly 2,5 hodiny a bohužel by se asi nestihlo odehrát všech 5 zápasů eventuálních, aby nemusel nikdo odejít, aby z jeden z hráčů nemusel jít, protože přece jenom zítra je pracovní den a podobné věci, takže abychom dodrželi atraktivnost zápasů, takže další zápas bude finální a vítěz si odnese myši od Logitech. Takže se hraje BO3, to je ta změna, poslední zápas je teď. Poslední zápas je teď, to je poslední rozhodnutí od organizátorů dnešního showmeče. Mezi ESUBou a Erines stav je 1-1. My bychom ale měli ještě připomenout teda ještě jednou naposled, protože nás čeká ještě ta milá povinnost vyhlásit vítěze po skončení tohoto duelu. Takže pokud jste se účastnili soutěží, tak po skončení tady toho duelu my ještě budeme muset vyhlásit samotné vítěze. Jaké vlastně jsou soutěže? Tak Api, jakož máš kratší párátko, tak prosím. Dobře, máme zde 3 soutěže. První z nich je, jděte na Facebook stránku Logitech Czech Slovak, lajkněte ji, přidejte se na událost, která je na Facebooku, přes Hitpoint Facebook jej naleznete, lajkněte obrázek, sdílejte a můžete být vylosováni do soutěže. Tuto lukrativní klávesnici, kterou nabízí Logitech. Dále napište svého oblíbeného supporta pod obrázek, který je na Facebooku hitpoint.cz. Lajkujte, sdílejte a budete moct být zpilosovaný o myš G700. No a poslední ze soutěží, který se hlavně týká tohohle zápasu, je soutěž, která je na Facebooku události, kterou najdete na Hitpointu. A je to zase opět soutěž o myš G700 plus o podložku a láhev. A stačí si tipnout, kolik bude mít vyděláno goldů support z vítězného týmu po tomto zápase. Takže tipujte, kolik pravděpodobně získá goldů. A dostal jsem žhavou informaci, že vyhlášení soutěží bude pravděpodobně trošku odročeno, protože je strašně moc soutěžících a bude to chvilku trvat, než se to sečte. Více vám informací přineseme už na konci tohoto zápasu. No, takže sami jste slyšeli, všechno se mění za běhu, ale výsledkem budou určitě jenom spokojení hráči i vítězové. Na mě teda bude asi připomenout tu naší stranu, takovou tu stranu ESLTI.cz. Pokud se vám líbí, jak dneska komentujete, nebo máte zájmy i o další streamy, nebo o pořád Time to LOL, tak můžete na následujících facebookových stránkách, a to můj facebook.com/lolmozilla, apiho facebook.com/timetolol, esltv.cz, facebook.com/esltv.cz, no a nebo na youtube.com/esltv.cz. Tak, snad jsem vás nepřehltil informacema, všechno je prostě na Facebooku. Když půjdete na Facebook, máte účet, a dáte like, tak budete moct být informovaný o tom, co se všechno děje v League of Legends CZSK komunitě. Samozřejmě musíme připomenout i mediální partnery dnešního showmeče. Tryhard.cz, Playzone.cz a samozřejmě i pořad Replay. Všem děkujeme. No a v neposlední řadě i všem divákům, kteří se v hojném počtu dneska přihlásili a začali a koukají se s námi na dnešní showmatch. Ještě jednou připomínáme,
tady to je rozhodující duel. Změna plánu, rozhodující duel, hraje se na dva vítězné, stav je 1-1, kdo vyhraje tento duel, vyhrává všechno. Úplně všechno na planetě. Přesně tak. Nejen prestiž, nejen myšky, ale i titul vítěze, showmeče, Logitech. Tak, tečka. Tak. Opravdu je o co hrát a sami jste viděli předchozí dva zápasy, viděli jste výhru Airness, viděli jste výhru Esuby. Zajděte si sami pro sebe, kdo pravděpodobně vyhraje, těžko určit. Tam jsme zvědavý, sám bych za nikoho teď ruku do ohně nedal. No. Máme zabanovány tyto čampiony na straně Esuby, která bude hrát na modré straně. Evelyn, Shen a Olaf. Ballspawn už si nebude moct zvolit svého Olafa, ani tak i Karlík svojí Evelyn. Na druhé straně pro Erines, Riven, Xin Zhao a Jayce. No a už máme dokonce i napikováno. Kha'Zix byl tentokrát otevřený, Esuba ho okamžitě zvolila pro sebe, stejně tak i Taryka, kterého hráli v posledních dvou hrách Erines. A Poppy, což bych čekal, že bude nějaký placeholder, že? Víme, Poppy, kdo to je? Poppy je Sejuani. Poppy je Sejuani. Takže opět Sejuani v podání Gornagala. Perlička, na Radeus mi psal, že Lulu se rovná Sejuani, takže hádám, že Lulu je asi Poppy. Ne, Poppy je Sejuani, proč by pikovali Lulu, ano, když mají Taryka? Ale že Narreus říkal, že Lulu je Sejuani, takže tím Lulu myslel Poppy, tím pádem Poppy je Sejuani. Tak, tečka. Jo, no tak to je fakt super. To jsem z toho úplně odvázaný. Na straně Erines potom. Ballspawn volí Dariuse, Lego opět Maokai, ve třech hrách po sobě Maokai. A Nunu a Graves potom na botu. No a nám zbývá zvolit jenom tři zbývající čampiony, dva na straně Esoby, jeden na straně Erines. Co to bude? Já jsem napjatý. Jsi napjatý? A ty? Napjatý. Jaký narážky na spoluhráče? Ne, žádný narážky, jenom jsem napjatý. Výborně. Já samozřejmě taky, uvidíme obrovský duel, viděli jsme precizní hry od obou týmu až na pár zaváhání a pro všechny diváky, kteří sledují tuto hru, doufáme, že vás to přilákalo, vy, kteří jste neznali tuto hru doteď. A my vidíte, že je to velice dynamická, atraktivní hra, hodně populární, s velice dobrou hratelností, dosti jednoduchá. Takže určitě neváhejte, vyzkoušejte si. No a vy, hráči League of Legends, sami víte, že tyto duely byly velice, velice napínavé, vyrovnané a nemohli jsme si přát snad lepší soutěžení dvou týmů. A samozřejmě musíme poděkovat opět a do nekonečna Logitech, že pořádal tento showmatch. Samozřejmě poděkování patří stejně tak Hitpointu, který to organizuje. A tak dále. Partnerům Tryhard, Replay, Playzone a všem, kteří sdíleli a lajkovali, protože League of Legends a eSports v České republice se posouvá zase o něco málo dále. Tak. Ještě samozřejmě někdo musí opustit hru, znovu se do ní přidat, protože máme placeholder. Já už jsem samozřejmě zapomněl, jaký byly ty tři piky, zatímco jsem věnoval se všem stránkám, takže myslím, že tam byl Ahri pro ovdovače a uvidíme. Support, jaký support, já ani nevím. Ne, Taryk. Ezreal, jo, už to vím, paráda. No, na straně Erines last pick, nevím, absolutně, takže se nechám překvapit. Stejně tak jako i vy, co sledujete celý dnešní showmatch, doufám, že co nejrychleji zabanují hráči, napikují si to, co chtějí hrát a půjdeme se vrhnout na třetí rozhodující duel dnešního showby meče, lomeno show meče, jak chcete. A tamto se ještě jednou omlouvám. Já za to nemůžu. Já jsem to nedělal. Já za to nemůžu. No. No. Já se těším. Jsem zvědavý, až začne, protože ze strany Esu jsme viděli zatím obě hry byly podobné. Brzká agrese, pušnutí tří věžek a
V prvním zápase jim to nevyšlo, nicméně v druhém jim to vyšlo při zaváhání Kardíka. Zatímco Ernest oba zápasy hrála odlišněji. První zápas dokázala otočit late game, v druhé fázi jednou zaváhala a na to doplatila. Otázka, jestli se toho vyvarují. Přece jenom Ernest nejsou tolik sehraní, jako je Suba. Suba je spolu delší dobu. I když samozřejmě Rudgen je nový hráč, nahradil blbečka, který musel jít, myslím, nedostatek času, nebo prostě je s tím hráčem Esuby. No a na straně Ernest celku nový kádr, Lego Icardík, Focus, Azurik, no a samozřejmě to Ballspawn. Samozřejmě, aby tento večer nebyl jenom o nás, tak můžete vyjádřit podporu našemu hodnému Ondrovi Báčovi z Hitpointu. Samozřejmě. Tím toho zdravíme. Ano. To on udělal ten showy meč. A je to. A je to venku. To on vám poslal. To on. To on! pomohl k tomu, abychom se dostali do této fáze. Ať už propagace, všechno, obrovská pochvala Hitpointu, samozřejmě Hitpoint slash, samozřejmě Ondra, Báča, Smoke. Takže samozřejmě zdravíme Smoka, děkujeme a buďte hodní, aby takových akcí byl víc. No, máme tedy napikováno, abychom ještě jednou zrekapitulovali tento rozhodující duel. Na straně Suby, top lane Herdin, Kha'Zix, Jungle, Gornagal, Sejuani, ovdovač na midu Sahri a bottom a na botu se představí po třetí dnes Nardeus s Rudgenem, tentokrát Ezreal Taric. A na druhé straně Rudgen, jsi říkal, Taric. Na druhé straně Ballspawn s Dariusem, Lego, s Maokajem, Focus, Graves, Azurik, Nunu a na midu Icardík s Katarinou. Tak. Showtime. Showtime! Ne, ještě ne. Ještě ne. Tak, co bychom mohli ještě... Na runy. Aha, tak, jdeme na to. Tentokrát to vezmeme trošku pořádně. Takže... Koukneme se na Nardeuse, na Nardeuse. Ne, já už se koukám na Herdina. Takže, Kha'Zix. Co pak volí Herdin? Dobrý. Jež dolů. 15, 12, 13, tady jíte. Attack damage v markách a kvintech. Síly, armor a magic resist. Glyphy, Master Yi. 21-9-0, Herdin bude chtít zabíjet hodně, ale bude si muset dát pozor na Ballspawna, který bude jeho protivníkem na Dariusovi. Co on volí? Movement speed, attack damage, armor a magic resist a Master Yi potom 9-18-3. Tak, co pak dáme teď, Api? Nardeus. Nardeus. Ezreal, tak, co pak zvolil Nardeus? Na runách kombinovaná stránka, takže attack damage na kvintách a markách, máme tady i jednu na crit chance, to je taková ta marka, která je tam na loterii, že když se podaří trefit crit, tak si může Nardeus sadit. Armor, nějaký ten magic resist a mana regen per level. No a Master Yi 22-4-4, značně kombinovaná Master Yi a Runepage. Focus, jakožto jeho protivník, runy, attack damage, armor, magic resist, taky nějaký ten mana regen per level a lifesteal bonus dokonce, 2%. Master Yi potom 21-4-5, takže hodně kombinované runepages. Teď zase zvoním já, mě zajímá Sejuani, tak se koukněme na Sejuani, runy. Attack speed na markách, cooldown redukce, armor a movement speed na Master Yi potom 0-21-9. Protivníkem je Maokai v podání Lega, runy, armor čistě, magic resist nějaký a movement speed a na Master Yi tady máme 0-21-9. A abychom neochodili ještě supporty, který jsme na ně dneska vůbec nepotkali. A hlavně budou rychle důležitý teď v tomto zápase. Teď to budou hodně důležitý. Soutěž. Ano, připomínáme soutěž. Magic Pen na markách u Tarika, Movement Speed, Armor a Magic Resist, Master Yi 0921, hodně v utility větvi, právě pomoc pro supporty. Nunu potom na runách Armor, Magic Resist, Movement Speed a Master Yi 0-13-17. Tak, už za malou chvíli rozhodující poslední finálový duel mezi Esubou a Erines. Kdo se stane dnešním vítězem, se dozvíte při sledování dnešního SLTG CZSK streamu. Už za malou chvíli.
si neodmutoval mikrofon, že jo? Ne, teď mluvíš. Vítejte ještě jednou naposled u dnešního Showtime showmeče od Hitpointu z pozorované odložité G-Series. Esuba a Erines v rozhodujícím duelu. Já už mám přerovnané čampiony. Samozřejmě musíme i my dva poupravit naše tipy, protože to není BO5, BO3. Já tipuju Erines. Wow, Esuba, pozor, teď je iniciace, Azurik má problémy, flash tool, toho se bude frzovat pro Esuba, kdo si je jednese, to je ta otázka, už ti to bude nějaký ADčko. Kdyby si ho vzal Dirtgen, tak by už se začalo mohl hejbat s tipama na to, kolik bude mít support goldů. Peníze ovšem za first blood získává Ezreal a možná jsem trochu uspěchal svůj tip. To byl counter na tvůj tip, protože Esuba konečně zareagovala. Dobrá pozice a agrese ze strany samozřejmě Rodgina, který flashnul na stunnul. Takže začátek pro dolní lineu Esuby určitě velice vítaný. No a už tady máme, vidíte, rázem, co vlastně znamená frazba, že si 400 peněz, rovnou rozdíl mezi oběma ADKčky, protože ten, kdo získá frazba, získá 400 peněz do kasičky a to znamená pro Ezreal lepší start, jak soupeřící ADKry a právě proto je frazba hodně důležitý, proto je to častokrát dává notnou výhodu samotnou laning fázi. No a Nardeus už má právě boty Longsword, 3 potíky, dokonce získali i double golemy, vůbec bych se nedivil, kdyby tady byly nějaký agrese už na levelu 2. Yes, uvidíme, jestli se to stane, mezi tím můžeš možná rychle Skype. Moje jungleři samozřejmě po to, co si vemou jeden z buffů, nebo příležitostně dva, tak se pouštějí do akce, ale pozor, teď Nardeus dole s fokusem tradou damage, spíš supporti vlastně jsou těmi hlavními damage dealery, ale spíš je to, no těžko říct, kdo z toho vyšel lépe, možná to bylo vyrovnané. Jo, tak to určitě třeba nestihnu. Ne. Ale jo, stihnu, když si to vemeš. No já to mám. Takže chcete vidět opravený showy time, jo? Tak já to teda dozařídit. Máš na to pár chvilek. Výborný. Sejuani možná bude prvním, kdo hejbne celou situací, protože sledujte, jak jde na gank. On se dostal k drakovi, já nevím, jestli to bylo u vás vidět zrovna, ale dodžnul vlastně Vizivardik a to je úplně výborný play od Gornagala, tohle co přinese ovoce. Pokud teda nebude zoufat a čekat dále a tohle je ta situace, na kterou čekal, Nardeus si musí dávat pozor, Sejuani přichází a odnáší si kill. Hodně zasloužený, protože to, co předvedl Gornagal, se rovnalo top play od junglera, kterou můžete vidět jenom od málo kterých hráčů. Tohle je hlavně u nás, no, na české sně. No a jak úplně jsem to stihnul, ne? Opravit showy time, prostě. Přesně. Už to máme, showtime! Výborně, takže... a viděl jsi, jak tam šel? No jo, všechno, directed všechno. Kamera, prostě má všechno, jakože páda. Super, takže Esuba opět navyšuje své vedení a mozi, nemusel to být úplně nejlepší tip. No ty jsi ani ještě netipnul, víš? No já říkám, tak jako samozřejmě teď nemůžu říct Esuba, že jo. Říkám, že vyhraje Erines. Dobrý, já jsem to věděl. Ale samozřejmě jsme neutrální komentátoři a chválím Esubu, že vede, ale abychom... No tak já říkám, že vyhraje Esuba. Dobře, já faním Erines. Obdobovač je hodně silný vydař a... Ale Balspawn se svým Dariusem už začíná tlačit. Ne, tady do těch vod nepůjdeme, protože my sledujeme League of Legends a to konkrétně Gornagala, který už se přesouvá na top lane. Možná nějaký pokus zase o nějaký gank, nicméně Gornagala si to rozmyslí, pojede zpátek do báze a co bude hlavně klíčové pro tento duel, jak se bude dařit Katarině. Protože sami víme, jak Katarina dokáže zamíchat s teamfighty a v rukách Ikarlíka, přece nespojíme si první hru, Evelyn, to byla hodně velká paráda. Druhou hru Jace, to zase taková paráda nebyla, teď tentokrát se opět vrátil k ability power carry. No a... Ano, je možný, že s ADčkou vás přece nutí, abyste si hodně vyfarmili ty creepy. Teda já mám takový pocit, samozřejmě já APčko farmí, ale přece jenom Karlík s Katarinou bude muset být ve střehu ještě více. Přece jenom Katarina je hodně velký míchač karet.
Bude to obrovský faktor. Sledujte Gorgala, který možná bude chtít udržet lineu, zatímco jeho Midas se vrátil, aby se nakoupil itemy. Mezitím, myslím si, že Narreus... Ano, Narreus dominuje. A pozor, teď Azurik je velice nepříjemné pozici, dostává obrovský damage, tohle to možná bude nucený flash. Nebo možná ani ne, protože dokázal dát kouly na Narreuse a Focus mu šel velice dobře naproti. A nahoře teď Lego. Bude chtít gangnout Herdina, který má Kha'Zixe. Samozřejmě nemůže jen tak přijít a být spatřen, možná bude čekat, až se to trošku odpušuje. Trpělivost je jeden z nejdůležitějších faktorů pro junglery. Trpělivost a správné naxování. To je trpělivost růže přináší, je to tak? Ano. A vodce? Ne? Já nevím. Ale pozor. Všechno. Obnovovač se pouští na gang na mid a tohle to bude counter gang. Herdin bude obnovovačem naproti. Herdin dostává velký damage, bude to stačit, aby ho zabili. Obnovovač přichází, obnovovač má ultimátku, port. On nicméně ultimátku od Bossmanu asi bere za kill Kha'Zixe. Bossman přežije, poslední tík. Kha'Zix, pardon, Bossman málo životů, ale přežívá a obnovovač je smutnej z toho. Wow. Ani nevíme, jak Balsman přežil, snad zapnutý Crystalline Flask v poslední chvíli mu zachránil život. No, výsledek... Ikardík mu zachránil život. No, tak... velice dobrým teleportem, který nic neudělal, ti myslíš? Ale zahnal odovače. Jo, zahnal odovače, dobře. To bylo to hlavní. Dobře, to bylo to hlavní. Výsledek... Další... první kill pro Erines. Mně botlane Erines je na tom velice bledě, 1-0, 1 Ezreal a je vidět, jak zounění jsou Nunu s Gravesem na botu a dokonce toho Gornaga se ještě víc využít, ještě víc přitlačit ke zdi botlinku Erines. Ano, Gornagal je jeden z těch agresivnějších junglerů. Sledujeme ho už nějakou dobu, přece jenom víme. Úplně stejný scénář, co předvedl minulé, položená Varda, tohle to bude smite. A teď nevím, kdo ho má. Gornagal ho má, Gornagal má Bluba. Gornagal, ano, ano. Výborná práce spolu s Rutgenem a ukradnutí Blubuffu. Zároveň popnul, jestli se nepletu ultimátku, nebo už to má, ne, už to má nějakou dobu. Spíš Herdin teď popnul svoji ultimátku, nechtít vždycky, když Kha'Zix dostane svoji ulti, tak si může vyvinout jakousi část svého těla. Herdin volí takový, jak to říct, prostě W. No a nechtěně zapnul svoji ulti a to by ho možná mohlo stát i život. Všimněte si, jaký damage už na něj Darius vyvíjí. S tím vyvinutím části těla bych počítal ještě 5 minut. je to ale... broke. Kha'Zix je broke. Ano, ano, broke. Takže uklidníme. Pozor, Ikarlík se pouští do souboje, nebo spíš... Ovdovaj se pouští do soupoje s Ikarlíkem, Spirit Rush, ani Ignite nebyl třeba. No a Ikarlík zaplatil svým životem 3-1 pro Esubu a Ovdovaj začíná ukazovat, kdo je tady pánem na midu. Lego hlavně dlouhou dobu stojí na Vardě, Lego asi minutu a půl už je sám na Vardě a čeká na svoji příležitost, která nikdy nenastane. Protože navíc je tady Gornagal, aby uklidnil celou situaci a překvapil a myslím, že Azurik dostane velký burst. Azurik dostane obrovský burst, až udělá ještě jeden špatný pohyb dopředu. Přece jenom Gornagal má nabitou ultimátku a to Azurik nestihne utíct. A teď Lego se stahuje zpátky. Teď je chvíle, kdy Esuba bude chtít zautočit. Přece jenom už jsou ve více. Po té, co Maokai odešel. Trpělivost, přesně to, co jsem avizoval, to je ta chvíle a teď přichází atak na Focus a Focus. Ultimátka, Azurik se obětoval pro své ADčko. A navíc Rutgen jen tak přežil, to je trošku smůla, ale možná tím vracej to, co se povedlo v dobovači. Na topu, kdy soupeř mu přežil s milimetrem. No. No, ale to je... protože Esuba si jde pro vítězství v tomto showmatchi, ale nepředbíhejme. Protože přichází Katarina na top lane. Balspon má. Kardík, Darius má málo životů, stejně tak Herdin. Budou chtít si divenout Kha'Zixe. Herdin zrušil svůj port. Herdin tam čeká. Možná tuší zradu, teď se A ta zrada byla, že nám zase spadnul. A tuší zradu, protože Ovdovač určitě nahlásil svému toplanerovi, že Ikarlík
Chybí na lince teďkon dobře použitá ultimátka Šunpo, ale v podání Katariny naspátek do bezpečí. A dokonce by Gornagal se mohl rozhodnout nahánět Balspona, protože tady přichází ovdovač. Balspon je ve velkých problémech, snaží se ještě cokoliv udělat s Gornagalem, nebude to stačit. A je přichází Spirit Rush od hry, Kazik získá kill na Balspona. No a rázem je to 5-1 pro Esubu a já doufám, že už tady mám svého spolukomentátora. Výborně. Pardon. Gornagal úplně neskutečně předvádí přece jenom sílu Sejuani, ten v podstatě slow, ten charge, kterým se může dostat hodně, hodně rychle k soupeři a nenechat ho utíct, hlavně ve chvíli, kdy jsou silný. A hlavně to pozicování, musíme říct, že začátek hry určitě patří Gornagalovi. Gornagal už má koupený Spirit Stone, stejně tak i Boots of Mobility. Se získá i svůj vlastní blue buff, pokud ho neodezdá a hry. Dokonce všimněte si, že Gornaga musí pobíhat kolem modrého buffu. Což je tady to hodně nebezpečná situace. Ovdovač by si měl pohnout. Nakonec to bude stačit, tak Gornaga bude v pořádku. Ne, zatím se to vůbec nevyvíjí pro Erines tak, jak by si přáli. Ostatně ten First Blood znamenal, že botlane rázem začala prohrávat. No a koncentrace Maoka je na top lane ze začátku a samozřejmě snaha pomoct botu, nicméně přes ward, znamená, že LEGO nemůže a nemůže něco dokázat v tomto zápase. Nějako se nemůže, nedaří se mu získat dobré genky. No a výsledek je, že Esuba, a to konkrétně Gornagal a ovdovač s ním, začínají se pohybovat úplně po mapě a začínají získat kontrolu nad mapou pro Esubu. Přesně jak jsi říkal, všechno se odráží od First Bloodu, kdy vlastně nejenže ADčku získalo první kill, ale zároveň, teď jsem minul akci na topu, gank od Gornagala, kill na Balspawna, další výhoda Esuby. A potom akce na midu, ovdovač má velký problémy, Katarině používá svou ultimátku, ale jenom na milisekundu, protože ovdovač to vyskočil, nepoužil ultimátku ani, ovdovač byl hned pryč. Teď možná Nardeus bude chtít zjít nějaký killy, LEGO výborně nastavil své větve, aby vykryl damage. Nicméně tlak od Esuby pokračuje, Rutger flashuje, iniciace, výborná spolupráce od Esuby, přináší jeden kill na Kataríně. Tohle to bylo na jedničku, spolupráce Sejuani, Rutgen. Rutgen samozřejmě není hrdina, ale hráč. Sejuani, Taric a Ezreal přineslo ovoce a zabití Kataríny. Navíc možná první drak pro Esubu. No a k tomu i Turet. A už dokonce dva, protože samozřejmě Turet na botu neměl šanci přežít. A přitom jak Ezreal s Tarikem tlačili na Nuna s Gravesem. 2-0 na Turety, 7-1 na Killy. Dragon, který ještě chvíli to vypadal, že si s ním bude muset rozdat Taric duel. No a výsledek 6000 gold difference. To je pořádná porce. Pozor na topu, nějaká výměna názoru dvou hráčů. Herdin těsně minut Balspawnem, nicméně Balspawn raketky, nebo co to je za části, schytal. Já bych se jenom vrátil k tomu, jsem nakousl. Všechno se odráží od toho First Bloodu, ne, že právě Arečko získal jeden kill, ale i support získal nějaký goldy a hlavně musí pochválit Rutgena, který dával hodně agresivní vardy a ty vardy viděli vždycky Maokaje, takže LEGO ztrácel obrovské množství času, když stál na těch vardách, tím pádem gengy byl neúspěšný. Ale pozor, Balspawn v velice nepříjemné situaci, nebo Balspawn naopak v velice dobré situaci. Jedna ve jedna, Herdin versus Balspawn, Herdin versus Balspawn, Herdin! Tohle se pravděpodobně přežije, čuk, a je to tam, trade jednoho za jednoho, celkem férová výměna. Tak, jeden za jednoho, ostatně jediný, kdo sezbíral nějaké killy na straně Erines je Darius v podání Balspawna, no ale moc to nemění na tom faktu, že Ezreal už má Bloodthirster, Ahri má Needless Large Rod, 176 stability power, Ikarlík na druhé straně pouze 59, no a to je znát, pozor, LEGO si bude muset dát pozor, protože ho začíná svírat. Trojice hráčů, charm netrefený, nicméně LEGO teďko neobjevený, bude se snažit utíct pod svůj turret. Mezitím Nardeus začíná bojovat s Ikarlíkem, dokonce Ignite použitý a teďkon nebezpečně použitý
Arkenchief přímo k blízkosti Ballspawna, Trušel Baráž netrefuje na Karlíka, mezitím Ovdovač zabíjí Lega. Teď konci Ballspawn přitahuje Tarika k sobě, ale všimněte si, všechno, co se děje na horní straně Erinnes, je v podání pětice E-suby a dvojice Focus a Zurich nečinně přihlížejí. Vůbec je to ani netrápí. Wow. Je suba dělat úplně správně, že vyvíjí svůj tlak. Ona neustává ve svém tlaku, má obrovskou výhodu ze začátku a jsou individuálně silnější, takže drží ten tlak, nenechají RDS odpočinout a pokud se jim podaří držet tlak dostatečně dlouho, tak budou schopni vzít kill. Pozor, Ballspawn má problémy, Ballspawn je mrtvý člověk. A Esuba bude chtít pušnout tuhle věšku, což se jim velice dobře podaří. Takovým trochu odevzdaným dojmem působí teďko Nehrines. Ale přeci jen po tom, co se stalo na začátku, těžko se vyhrabává z takových situací. Oni by museli doufat dát všechnu farmu, co můžou, Katarině a Gravesovi a doufat, že Esuba udělá chybu. Nicméně při prestiži tohoto showmeče se nedá moc předpokládat, že chybu udělá, dají si hodně velký pozor a uzavřou zápas a tím i vítězství v showmeči. Esuba má opravdu nakročeno velice dobře. Gornagal pravděpodobně způsobil to, že Sejuani se teď bude hrát. A... Není to samozřejmě jenom o hrdinovi, ale sami vidíte, Gornagal úplně výborně. Ale abych ho nechválil pořád a pořád dokola. Výborná práce samozřejmě celého celku, celé suby. No a bohužel Erinnes se vezou. Jsou na špatné koleji a těžko se z ní přestupuje. Jediné želízko v ohni je teďkon pro Erinnes Ballspawn, který vyhrává na miniony, se má i 2 killy. Ale málo co sám Darius může. Pravděpodobně nějaká konverzace tam mezi týmy probíhá, já ji zapnutou nemám, takže nevím, co se tam děje. Jen to tam na mě tiká. A výměna názoru, jako vždy. Výměna názoru, emoce začínají proudit. Pozor, jedna věna zase Herdin versus Ballspawn, oba používají snad Ignite, nebo Herdin má na sobě Ignite, tohle jsou Ballspawnový dvě líp, Ballspawn používají svoji ultimátku, ale přichází Gornagal, Gornagal má dostatek damage, Ballspawn nemá moc životů, nicméně bude chtít si vzít aspoň kousek Sejuani, toho vepřovýho, a málem ho i zabil, musíme pochválit Ballspawna, a vidíte sami sílu Dariuse, bylo to těsné. No, 11-3 pro E-subu na v půlce 19. minuty, 9000 goldů rozdíl, necelých 9000. Vidíme, E-suba má nakročeno, ale samozřejmě není všem dnům konec, pořád se může stát ledacos, ale pozor, teď třeba Rutgen je velice nepříjemné pozici, i když sám proti Katarině, Ikarix nemá moc životu, ale spoluhráči nejsou nikde, nicméně obdobovač nahoře, pušuje, jako by se nic nedělo. A jediný, kdo tomu bude moct zabránit, je Ballspawn, ale ten nevím, jestli bude úplně stačit bohatě na to. To donutil obdobovače, aby popnul ultimátku a to ví Azurik. Azurik bude chtít honit. Samozřejmě Ahry a vidíte sami, že možná to bude litovat. Flash od Rutgena! Bude to stačit Rutgena, a tak Rutgen zabijí! Agresivní tady, to se mi líbí. Navíc umírá ještě. Darius, Herdin skáče, Ikarik má malý problém, je flash! Šumpo nakrýpá, Ikarik možná nepřežije a to se děje. Esuba potvrzuje svoji dominanci v této hře se svojí agresivitou. Wow, výborný play za všech tří hráčů. Od všech tří hráčů samozřejmě a možná to bude odměnou inhibitorem. S největší pravděpodobností to odezda... O, to inhibitor i bude, protože Gornagal tady používá svoji ultimátku a to konkrétně na Lega, ten automaticky dostá stun. Na ně Esuba nedokáže získat killy, alespoň pro tentokrát. I když možná ovdovač ještě by chtěl sebrat Nuna. Mějte si, i Nardeus už se přidal
Ke zbytku svého týmu začíná pušovat na midu další inhibitor s největší pravděpodobností pro Vesubu. Tuba, jestli dokáže získat tento inhibitor, tak můžeme říct, že s Ernestu bude hodně, hodně špatný. Ale nepředbíhejme, Lego versus Nardeus, Nardeus je silnější, Nardeus je silnější, ale teď přichází Karik, dostává jeden kill, dostane cooldown, bohužel zatargetoval Nardeuse, který odskočil, možná kdyby to byl Herdin, tak ten by to nestihl. Nicméně obrana inhibitorů number 2 se povedla. A možná poslední nádech pro Ernest. I když tomhle to musím být skeptický a musím říct, že Esuba má obrovskou výhodu. Wow, Azurik teď vyfarmil v rejty svojí ultimátkou. No, je to trochu škoda, první dva zápasy byly. Je to tam. Vítězem se stává Esuba. Esuba vítězí v show meči od Logitech. Pořádané hitpointem 2-1 a odnáší si myši G600, jestli se nepletu, a získává titul vítěze showmeče od Logitech. My jim samozřejmě gratulujeme a čest poraženému Ernest. Wow. Tady teď máte ještě závěrečný screen. Já dýchám, jenom teďkon. Vůbec nevím, co nás čeká, protože já se nějaký vyhlašování nebo co všechno budeme dělat. Počkáme, jak to bude vypadat se soutěžma. Nikam neodcházíte, vy jste soutěžili. Takže reklamní pauza, rozumím. Rozumím, reklamní pauza. Takže nikam neodcházejte, informace k soutěžím už za malou chvilku. Takže nikam neodcházejte, za 3-4 minutky jsme zpátky. Takže soutěže se budou vyhlašovat asi právě teď.